Krásný večer. Vítám vás na setkání s akademickým malířem, významným táborským umělcem, výtvarníkem, panem Todorem Huzou. Za divadlo bych chtěla poděkovat za to, že můžeme dneska tu výstavu takhle krásně tady uvést, protože my jsme hrozně rádi za to, že pan Huzu dělá to, co dělá. A je pro nás nesmírnou ctí, že tady u nás vystavuje. Já bych jednou udělal vernisáž bez slov, jenom budeme pít a koukat. Ale pak přestanou kamarádky sem těžit. Milovat a malovat, třeba na hedvábě. Pro mě hedvábě je pokračování akvarelu. Kdo maluje, kdo dělá s akvarelem, ví, že tam jsou možný jen pár úprav, nedá se klid obrat. Ale hedvábě ještě složitější. Jednou a dost. Protože hedvábě je taková jemná, drsná milostnice. Nepouští každého, který není připravený. Hedvábě nás autoru nutí trpělivosti, dokonalé koncentraci, oddanosti a co nejvíc pokoře. Umění je taková báječná věc, která mě umožňuje zastavit se, přemýšlet o životě a snít. A vzáte jako tu moji výstavu jako takovou reflexe mých snů. Thank you.
Další výplata je ještě v mlze. Thank you.
chápat jinak svoje obrazy. Všechno je jinak. Všechno je jinak. Děkuji vám za váš čas. Večer jenom začíná. Přesně, tady je to napsané. Začátek večera. Začátek večera. Jsme na začátek. Tak mějte rádi život, sebe a trošku i nás.